To je jediný takový velký kompromis kvůli bezpečnosti, když experimenty všechno sundáme a dáme původní a asi vidíte ze svíčkách a měříme intenzity, šedivosti a takové věci. Tak tady vidíte prostě opravy v rozsahu jenom něco málo a už prací půsem tam lokální opravy vláten a v tomto je to prostě evropský mimořádné. Takže obyčejná náves s kachnama a s letýma stromama, no, původní fasády, jo, nádherný prostě urbanistický sídla, i v té omšelosti, památce sluší omšelost, ne degradace, ale omšelost, ano, to si zaslouží, dokonce má na to nárok, jo, ne brutální modernizace, ne likvidace vnitřního intravilánu a nahrazení kombinací skleněných, já nevím, různých kubusů a podobně, takové ty kontrastní adjektivy. Měkké, klidné, liniové stavby, jako Anglie. Všimněte si, že všichni jste zažili, že nějaký blbý uzonky cestičce prostě jeden zastaví takhle, druhý se takhle posmejky, jdou dál, je tam ta, jak si jdete z té páteřní dálnice, tak je prostě speed down a běžit pomalu, vole, prostě máme tady historickou alej prostě a ta tady zůstane. Náš přístup, prosím, jo, statisíce stromů ročně, ano, napřímování prostě cest, koryt, prostě, proč, jo, a navíc potom druhotné projevy, jo, začne foukat zimně sníh, no a co, jo, přirozená stěna zelená nechrání, takže prostě návěje na silnicích víc bouraček, víc nároku na úklid, údržbu a tak dále. Když se postaví dřevěné bariéry, to zase rozkradou místní nějaký mamočeši, jo, a když je to ze železa, odvezou do sběru, jo, rozumíte mi, řetězec skupení komplikací, jenom protože se ustoupilo z nějakého osvědčení, generačního osvědčení principu. A to je to, co tady děláme, hledáme ty generační principy. No, nové záležitosti v technologiích, materiálech, samozřejmě, když jsou kreativní, dobře pomáhají, ale nestačí. V případě opakuju historických prostředí, v případě novodobých prostředí, my to ukradení, jak tam bude směr, ale v případě historických prostředí velmi špatně. Dotázejte se.